Býváte často nachlazení? Vrací se vám neustále rýmy nebo dokonce i záněty dutin? Máte strach při každé začínající rýmě, že vám to zase zasáhne dutiny? Jste už z toho unavení, smutní a nevíte, jak z toho ven? Možná jste slyšeli spoustu rád a také jste se jimi řídili, že to musíte pořádně vyležet, že nesmíte nastydnout, nakazit se a máte posilovat imunitu. Ale jak? A co, když vám to nepomáhá? Možná ani nemáte prostor pořádně imunitu budovat, posílit, protože sotva se vám uleví, za pár týdnů jsou problémy se záněty dutin zpátky. Jmenuji se Michaela Maďhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví. Používám bylinky hlavně pro prevenci, posílení zdraví a pro radost. Ale řeším pomocí nich mnoho takových těch běžných, ale často protivných problémů, které se týkají mě, mé rodiny a mého okolí. Nejsem lékařka, ani alternativní léčitelka. Jenže problémy, které nás často trápily, jsem prostě chtěla vyřešit. Byla to častá nemocnost dcery a moje velmi, velmi časté záněty dutin. Někdy se mi vracely už i po 2 měsících. Nikdy jsem tím netrpěla, ale až po porodu dcery v roce 2010 se mi to prostě začalo dít. A když se mi záněty dutin vracely i po přeléčení antibiotiky, tak jsem se snažila tomu přijít na kloub. Trpěla jsem víc jak 2 roky, než jsem zjistila a prakticky na sobě vyzkoušela, co konečně začalo fungovat. Vím, že těmito problémy trpí i více lidí, a tak jsem se rozhodla se o své poznatky podělit. Všechno jsem sepsala do e-booku, který se jmenuje Zbavte se zánětu dutin jednou provždy. Trefné, že? Ale nebude to jenom o zánětech dutin. V e-booku se také dozvíte, co nám pomáhalo při bolestech v krku, jak postupovat, když dostanete rýmu, aby se to právě nezvrtlo v ten zánět dutin, a co pomáhá proti dráždivému kašli, co na vlhký kašel nebo zánět průdušek, a nebo co dělat, když vás trápí často studené nohy a ruce. Představte si, jaké to je mít od častého nachlazení, chřipek a hlavně od zánětu dutin pokoj. Když to pomohlo mně, pomůže to i vám. Díky popsaným postupům a názorným videím vám to bude srozumitelné. A hlavně, není to nic složitého. Je jen důležité vědět, jak na to a co je potřeba dělat. Pokud se díváte na toto video na YouTube, klikněte na odkaz dole pod videem nebo vpravo nahoře do záložky a dostanete se na stránku, kde si můžete e-book rovnou zakoupit. A já budu hlavně ráda, že vám pomůže. Pokud netrpíte záněty dutin a myslíte si, že by to někomu mohlo pomoci z vašeho okolí, sdílejte toto video, dejte mu like a budu vám za to vděčná. Pomůžete tím dalším.